Takhle a fandíme všichni! Rokety opravují. V tuhle chvíli v kopně soutěž skončila. Kdybych se sedl. Tak, mělní vede. První disciplín a mělní vede. Dáme jde paní dále. A už to by tam dopadlo. První Čičovice získává... První Mělník získává 4 body, druhé Čičovice získávají 3 body, třetí Hrbety získávají 2 body. Kdo zapisuje? Zapisovatelka nezapisuje, protože nemáme zapisovatelku. Vlastně to potřebuje. Maruško, ty nemáš rukušku. Oni nemají kolík, ty nemáš rukušku. No. Tak pojďme, zase hladíme všichni. Tak, pozdravím. Zrpety!
RPT 4, Mělník 3, Čínčovice 2. Thank you.
první místo 21 bodů. Samozřejmě blahopřejeme. Co by to bylo? Režie nahoře vnímá, doufejme, dáme si čestné to plusu. Rozvála má trestný bod. Jelikož tam to je půl třetí hodnosti nevlastní. Takže přátelé, Rpety, Mělník a Číčovice se loučí.